Sportu zdar a hokej zvlášť, příjemný dobrý večer z Liberce. Hezký večer přejeme. Obraťme pozornost na veterána Petra Tona, který je od pátku nejlepším střelcem v historii Sparty. Jaká je vaše nejsilnější osobní vzpomínka v té bohaté kariéře, kterou nám Ton už stačil předvést? Nutno podotknout, že Petr Ton toho předvedl tolik, že kdybychom měli vzpomínat na všechno to, co jsme od něho viděli, tak by se nám to asi nevešlo sem na hard disk. Já jenom připomenu, že kromě toho, že se Petr Ton stal rekordmanem počtu vstřelených gólů za Spartu, tak v sezóně 2006 se stal nejlepším střelcem extraligy. V roce 2008 to byl nejproduktivnější hráč extraligy. Je to klub hokejových střel, je členem klubu hokejových střelců, takže Petr Ton toho má na svém kontě skutečně hodně. A když si Roberte se ptal na ten jeden okamžik, tak je to určitě jeho backhandová klička. Ta je opravdu pověstná a já dodám věc, kdy Honza Kruliš, náš spoluhráč skladem, když Petr Ton začínal, tak říkal, na Petra Tona to je jednoduchý hrát, protože on dělá jednu kličku, veme si kotouč za brankou. Ale Petr Ton pak hrozně zapracoval na rozvoji síly dolních končetin a stal se z něj opravdu jeden z nejlepších kanonýrů českého hokeje. A ne nadarmo a zadarmo, hodně tomu obětuje, jedním z nejlepších a nejlépe hrajícím hráčem jeho věku, takže opravdu klobouk dolů před ním. Ty už to, Pepo, malinko nastínil, že zapracoval na tom, aby měl silné nohy, a Petr Ton i v 39 letech stále patří k nejrychlejším hráčům v extralize. A to je samozřejmě další důležitý bod pro to, aby mohl sbírat důležité góly a body i nadále v takhle, řekněme, vysokém hokejovém věku. A ještě jedna velká zajímavost je, že stejně jako Petr Ton, Petr Tenkrát nebo Marek Židlický velmi podporují svoji sílu nohou jízdou na kole, cyklistiku, a vyznávají a myslí si, že jim to přináší takovou tu výdrž a tu sílu. Petr Ton se svého rekordního 255. gólu dočkal ve třetím zápase sezóny a samozřejmě, že si puk, kterým docílil této mety, schoval do vitrínky hned vedle toho, kterým vyrovnal rekord Jiřího Zelenky. Já myslím, že kdo takhle sportuje, nebo každý, který sport dělá, a aplauduje mu celá hala, takže to je prostě nádherný pocit a ocenění nějaký tý, já bych řekl, celokariérový tý hokejový práce, konkrétně tady na těch 10 let, co se, člověk je tady, takže to si toho člověk hrozně moc váží a asi to ocení až s odstupem času. No. Já si myslím, že plno hráčů nebo i plno fanoušků by si asi těžko na to vsadilo, když jsem přišel z Finska po 6 letech, skoro ve 30 letech. A přece jenom před 10 lety hráči třeba končili 35, 34, takže se musím přiznat, že v žádném případě mě to vůbec nenapadlo a jsem jednou z nejlepších klubů historie prostě český, nebo kdysi československý a český ligy, a prostě všechny moji spoluhráči, ať už bývalí nebo teďka současní, mi k tomu dopomohli.